Máme, jakoby, nevím, kolik jsem měl ping v arenách, ale teď mám 40 v publiku. Což mě přijetá docela dost, to jsem musel mít v arenách, tak 60, ne? Ty pičo, tady vidím, že jsou stejně jeblí na hlavu. No, tak to bych odinstaloval, no. Jako, kdyby mi ten tapek vzal tu taku a zabil mě, tak... Nevím, co bych dělal. Tady někdo je, kámo. Ne, není už se! Ty vole. Kámo, přestaň mi utíkat do píče. Dobrý. A, to znamená ta pěkná sračka loot. Ty pičo. Má zlatou taku prostě. Co? GG, no. Bohužel. Bohužel Boreček mě dá 82 a bojí se mě pušovat. A to je extrém. Ok, nice. Let's go! Mám grenade launcher. Dobrý, ale on se jako popnul ten medkit, nebo co jsi to popoval? Říkaj mě, že to popnul. No fakt jediná sračka je to matro v těch publikách. Wait, what? Počkej, to nefunguje jako... Jež to funguje jako normální granátomet. Oh, OK. Tohle bylo insane, ale... GG jsem dat. Teď. Píše, že jsi najebanej, kámo. Ok, já... Double key got v publiku, legit. Ty koko, už jsem ale neměl místo na podložce, ale stěl jsem to. Easy! Bullet! Nazar, lobby. Bro, typečku, nestřílej, oni se chcou fightit. Ok, tak schválně. Ops. Ok, on brzy vypadá najebaně. On má tak 1000 ping, mně přijde tenhle typek. Tenhle borec měl ležet 1000 ping. Podle mě teda aspoň. A může mě říct, jaká krysa mě zase střílela do píči dozad. A teď se samozřejmě ani neukáže. No kolik je tady lidí, kámo? Jedeš dolů! Tak na, já jsem načekl. Halo, jak to musím trefit, aby ho to... No, okej, okay, jsem čouka.
Můžeš mě říct, proč na mě týmujete, vy kokoti? To jako, co je tohle zase? To nepadá, bohužel. Kamo! Ty borci se tam doslova fajtí za tebou a ty jdeš po mně. Hej, v pohodě, bro. Ani nemyslím na nějaký shockwave, kámo. Děláš? Ty píčané! No, to bylo hodně dobrý nápad, čekujeva, když... to bylo hodně dobrý nápad, kámo, čekujeva, když nemáš matrona. To je... Kámo... Proč je tady tak tisíc zvuků najednou, kámo? Jak mám poznat, co je hráč a co je sračka nějaká hra? Dobrý. The fuck out. To kurva. Skáč! Skáč! O, škoda. No, co uděláš, bro? Co uděláš? No, bydlíš v Londýně, no, gratuluju, máš na ping, no. GG. Tak, last, nice. Kolik mám raket? Kurva, mám jenom 4. Oh. Prosím, nebuď dobrý. Jeb na to, kámo. No tak, jeb na to. On se odjebal. Kámo, on si myslí, že je dobrý prostě, jak ho mám odjebat jako. Nice! Je v ledu, je v ledu. To je idiot. Jak se klouže. Docela si chilluješ, bro. Editni to. Ty pičon, fakt tryhardí, kámo. To lidi cvetí. On chce ten win. Ten win chce jak já v season 3, kámo. Nemůžeš mě říct, kde seš. Kámo, že já jsem nechal 10 HP, ty koko, on se zbíjil. Ok, to by mrdá, kámo. No, prostě já nevím, jestli to je písek, kámo, nebo to je... Píčo, nějaký zvuk, prostě, postranej! OK, tak to bylo good. Jak jsem si jenom nahrál do střely. OK, hlavně dobrý.